Konference zdravých měst se na Vsetíně konala od středy 1. do pátku 3. listopadu. Navštívilo ji přes 200 zástupců samospráv z celé České republiky. Program nabízel takzvané příklady dobré praxe. Vsetín představil své nastavení pravidel v městských bytech ve vyloučených lokalitách. Samozřejmě lidé mají určitá práva, tak jak to máme všichni, no ale s tím se váže i povinnost. Jo, plnit si povinnosti, co se týká platební schopnosti, co se týká, pokud nějaký majetek městský bude zničen, tak aby v tu chvíli nastala oprava, zaplacení toho. Takže všechno tohle sledujeme. Ten monitoring tady těch věcí a rozhodování o tom, zda prodloužíme nájem, neprodloužíme jenom o 3 měsíce, o 6, o 1 rok. Takže tyto mechanismy a nastavené nástroje i slouží k tomu, aby lidé pochopili, že prostě všichni mají práva a všichni mají i nějakou povinnost, která je potřeba dodržovat. Partnerem odborné konference byla Asociace Národní síť zdravých měst České republiky. Máme tu zkušenost, že města v dobrém od sebe opisují ty příklady dobré praxe a to je naším cílem. A druhým cílem je vzdělávání jako takové. Takže máme akreditovaný program u ministerstva vnitra a to poskytujeme našim kolegům jako určité pravidelné vzdělávání. Asociace zdravých měst funguje od roku 1994. Vsetín se k myšlence připojil v roce 1999 a postupně získal druhé nejvyšší hodnocení. Na konferenci Vsetín zaujal i projektem veřejně prospěšných prací. V roce 2016 se ho zúčastnilo přes 100 osob, v roce 2017 máme zatím osob 71 a v podstatě, když jsme jim tady říkali některá data, kdy tento počet 71 lidí vyzbírá až 80 tun odpadu, tak je to mile překvapilo, takže je velký zájem i o tyhle informace a tuhle zkušenost. Další konference zástupců zdravých měst je naplánována na 7. prosince v Praze. Jejím tématem bude udržitelné město 2017.